Čaute lidi, vítám vás u Gaušho videa a jsem pozadu na ulice, jako natáčel jsem už Camping 1, což jsem nazval horor, a teď si zahráme Camping 2 a jsem vážně pozadu, takže mě ty jezdí auta, no, ale bych si nějak obhájil. Teď je 6.50, takže jsem za 10 minut, je 7 hodin ráno, no. Probudil jsem se, no, ne, já jsem se nepobudil, já jsem really onocoval. Normálně jsem prostě šel spát 10, od 10 jsem byl zůl do 5, ano. To je no, jdeme se asi radši na to vrhnout. To se to tady seklo. Zajímavá hudba. Nikdo vůbec nechce jet? Nechce dělej. Nechce než odjedou. Dobrý, ještě jeden, pojďte. Pojďte do háje! Sbohem! Sbohem! No, nejsme plný, no, ale to je jedno. A v Campingu 2 tam bylo nějaké monstrum černé, myslím. A... OK. Tam je klasický camping. Tady je nějaký Daniel. OK, to je asi průvodce. Já jsem z dole vůbec nevšim. OK. OK, kam jdeme teď? Já nechci k ní říkat, ale jsi zasekaný. Jo, do týhle budovy. Co to je? Vypadají jako záchody a nejsou to i oni. To jsou záchody, ne? Jo? Nesedí tam nikdo? Asi ne. Je, my se tady můžeme vidět, je! To je super, ale... A jako je to špinavý, jako no. Jako... To je docela cool, no, ale když... Já nevím, jako minulé to byla taková hororovka, no. Je to špinavý, no. Proč jsem tady byl oběšenej? Když já hraju, to je vážně rozhodovka zase. Jo, no mu to je jedno úplně. Říká jenom, že něco, že problémy se světly jenom. Cabin de Hall? To je nějaká důra, můžu tam skočit, já jdu udělat sebe vraždu, no tak ne. Prý Daniel říkal něco, že jedna půlka bude spát takhle v těch kabinách a druhá tam jako, nevím, prostě v těch stanoch. Hej, tak Danieli! Hej! Jdeme někam? Tak já
asi budu tady, jo. Co? Kde budu? Ok, jsem tady. A tady budu venku. Můžu jít třeba sem? Nemůžu tam jít. Snad nás se nikdo nenapadne. Kam jde? On asi něco říkal, že někam jde, ale já nevím kam. On jde jako na záchod nebo? Asi jo. No teď ta urba není slyšet, no. Vždyť já to mám takhle. Aj. Proč jsem právě slyšel výstřel? Co je? Daniel, co? Co se děje? On je jako někdo na ani tam. Já jsem tam slyšel jako výstřel. Co se děje jako? Již, když tady je někdo bodá. Tak teď jsem se asi podělal. Ty bugo, to byl jumpscare. Ježišmajra, ne, doufám, že takových jumpscareů tady nebude víc. Já nevím, co se... Koukám, já už do těch oken nečumím. Ale kámo, what? On šel vážně na záchod, ale kámo, už je vychcanej. To je furt zdravý tenhle. Ale kdo to, tam byl venku, vota. Já jsem se ho vážně, Ariu. Ježíš, my jsme si nepovídali žádný sršidelný historky. Ty vole! No přesně tak, nikdo nás napadne, nebo ne mě, ale... No. My si... No, se nestražíme. Nestražíme, kdo straší, no. No tak. No ale jak se sem nacpem? Už tam jsem. A zase... Nevím, co to je za hudbu. Kde? Nebo on to bere jako nějakou, nebo já nevím. Musíme ho najít. No, on je tady. Ježiš, my jdeme na nějaký výlet. Jo, my něco dostaneme, když něco splníme. Kam jdeme? No. Ta holka asi ví kam. Co to tam je? Tady máme jako... Hula? Počkej, a co... Počkej, tady, co to tady je? Kam, jestli to je ten konec, kam, tak... Ty bugu, jestli to... Škoda. Co? Dobrý. Ale já chci... Jsem zjavit, co dostanu jako z odměnu. Ale... Kámo, ach jo, proč jsem to tam nemal nějak, to. Jsem chtěl trošku podvádět, ale... Nic říkat, ale jsme tady jenom 4. Oh, co jsem to dostal? Nice.
A to mám jako nekonečno. My jsme tady jenom tři? Dva? Tak jak to... Jestli něco budeme jako přežívat, tak... To jede do pršic. Co teď? Já jdu do zeleného sanu, ten je můj oblíbený. Víš, ona bude spát se mnou. No prší, OK. Kam ale vylézám, jako minule to byl, myslím, ten déšť. Jako, že mě to ubíralo něco. Mě špatně. Jako ne, Robloxu, ale trošku je v rátě. Co ten Daniel tam dělá? Už přestalo. Čau. Jo, ono nám to volalo oheň. Jo, musíme tady někdy najít dřevo na zemi asi. OK. Tak já jdu tudy. Za holkou. Vždyť on tam je? Kam zdrá? Nevím, co je tohle, ale radši to obejdu. Ale kam zdrál? On tam normálně reale byl? A dobrý. Dobrý. On tam normálně tady někde byl, tady stál a pak zdrál. Ptáhl. Co je tohle? On mi to ubral život. Jako ne, že bych to chtěl vyzkoušet, jo, ale tak. Nice. Tak, a co teď? Přijde, že jde pro něco do kabiny. No, to je tak, že mi kdo dostane. Bo. Doufám, že tady na nás zase jako nevyběhne. Nic. Ona píše, co se děje. Nemůžu jít za ním? Co to je? Co to je? What the hell? Co to je? To je nějaká jako bomba? Jo, je to... Ježišmarja, o ne, o ne. Co já mám dělat? Dobrý, zatím v po. Mě to neobral, zatím nic! Zatím. Dal jsem to. No ona na tom není dobře. A jestli snad jí to vyžiluje. Někdo se nás prostě chtěl pokusit zabít, ale jak se to ty miny mohli objevit? Kde je ten Daniel, jako? Šel něco do kabiny. Hele, už jde.
prostě, jestli zase řeknu, že kidding me. Come what? Co to tady je? Já jsem si toho všimnul! Počkej, ale... Počkej... Nice, budeme se moc bránit. Můžu se brát? Stmívačka. Počkej, a... Co se jako děje? No! Kam? Jako jo, je to trošku podezřelý, ale ať to nedělá. Ne, prosím. Dobrý. A jako jo, jako... Je to podezřelý, jako musím uznat, že jo, ale... Doufám, že jsem to vybral dobře, že jsem jí takhle to... Ale ona měla jako možnost. Ale jo, už je vyjelovaná. Ale ty vogo. Jako já mu věřím, no ale jako u těch příběhů to tak i je nikdy, no. Takže jsem asi dala špatné rozhodnutí. Ale ne, ona má furt takhle málo. A abych se přiznal, tak se docela bojím. Co teď? Jako, mám tady jít rozkoumávat? Můžu tady jít? Jo? Ty pasti na stromech tady ještě jsou, nejsou. Je to zavřený. Já chci být tady! Já se tam prorvu nějak tím oknem. Vidíte. He? Či co? Proč jdeme sem? Do what? Tady jsou nějaký dveře asi. Jo, je tam asi labirint. Tak jestli půjde Daniel první, tak já půjdu za ním rozhodně. Tak pojď. Will you be my friend? Já chci taky medvídka. I need a hug. I love you. Tak dělej, drusťochu! I love spending time with you. No kam teď? Ne. Já se docela bojím, že nás stejně něco začne nahánět. Dobrý. Let's be friends. No, že ono se to tak seká. Dáme to. Natáčím to 19 minut. X-Snakes! Wow, to jsem si všimnul až teď. Ale... Ty bláho. Já už jsem tady sám, jako. Nemůžu skákat? Kde je Daniel? To už zabili i Daniela, nebo what? No tak to si děláš srandu. On je tady? Ne! No tak jsme asi mrtví. No tak jsme asi... Počkej, když to není on. Já se to tebe schovám. Kamo, o ne.
Ale, tak co se děje? Víš, kdo já jsem? Zachnula? Vypni. Říct, ono pozná, nebo co? Vůbec FMA of... Oh. Ne, ne! Huh? To je tamten! Z toho kempingu jedna! A ty nevím, co jde, jako. Já jsem zdarma, co? Kemping. What? To je jako všechno? To by continued. What the hell? Tak. Pokud dáte 3 lajky, tak natočím Camping 3, jo? Takže zatím čus!